Já vás zdravím, přátelé, a ráda bych vám více do detailů popsala pozici montážník či montážnice a je to práce pouze na ranní směnu pro třebíckou společnost hruba tak středně velké velikosti. No a potřebovali bychom člověka, který je manuálně zručný, buď to muže či ženu, ale počítejte s tím, že budete tahat těžší břemena, takže je to vhodnější práce spíše pro muže či pro takové ty statnější ženy, které se nebojí sem tam něco popone, sem tam něco zvedat, prostě nějaké těžší dřemena. A je to spíše dílenská pozice a zhruba tak dvakrát, třikrát do měsíce, potom montáž venku. Pokud byste měli padesátku vyhlášku, stačí nám pětka, je to velkou výhodou, protože právě i ta montáž venku se týká nějaké osvětlení a tak dále, takže vyhláška je výhodou, ale nikdy nebudete pracovat sami, vždycky v nějakém týmu, více lidí, takže se to dá samozřejmě zajistit nějakým jiným člověkem, je to pouze výhodou. Takže co budete na této pozici dělat? Budete připravovat tiskový materiál, řezat, lepit, skládat, Provádět montáže banerů, billboardů, to je vlastně, jak jsem zmínila už v úvodu, zhruba dvakrát, třikrát do měsíce. Samozřejmě spolupráce s všemi kolegy v týmu, především teda potom v té výrobní části a pracovat ve skladu, to znamená přenášet nějaká břemena, spolupracovat se skladníky, zaskladňování, řešit vlastně zákaznické objednávky a tak dále. Co vám firma nabízí? Zázemí stabilní společnosti, plat samozřejmě dle zkušenosti, to bychom probrali potom, až byste se nám ozvali, telefonicky na online meetingu, také samozřejmě podle vašich zkušeností. Je to teda práce pouze na ranní směnu, takže pro ty z vás, co hledají ranní směnu, aby to mohlo být to pravé, Přátelský kolektiv, práci na hlavní pracovní poměr, klasicky na pracovní smlouvu a práce je přímo v Třebíči. Pokud by vás zajímaly bližší informace typu, o jakou firmu se jedná, kde přesně sídlí, jaká by byla mzda a další odměňování, Pošlete nám životopis tady třeba přes ten kontaktní formulář a buď to já, anebo kolegyňka Andrá Popková se s vámi spojíme, probereme sami tyto detaily a můžeme vás do firmy doporučit a můžete zahájit co nejdříve vaši kariéru. Tak se mějte krásně a my se na vás budeme těšit.